tom samém okamžiku, kdy moudrý Aristobulos žehnal svatbě Menandra a Tajdy, se událo nejopovážlivější přepadení, které antické Atény utrpěly. Zážitky krásné nevěsty, jež byla prodána do otroctví a uctívána jako bohyně, popisuje film Menandros a Thais. Ženich se promění v netvora, hledaje Tajdu, brodí se na svém oři krví a slzami veškerého antického světa. Jde o manželství nebo smrt ve filmu Menandros a Thais. Sandálový velkofilm s minimálním rozpočtem a podivuhodným obsazením. Česko-rakouská koprodukce antického formátu. Film o lásce a zoufalství s nečekaným zvratem. Menandros a Thais.